Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Loupežníkovo lože. Byla jedna knížecí dcera, pana tak čistá a libá, že jí nebylo na světě rovno. Kdo ji viděl, oči mohl na ní nechat, jak se každému líbila. Lidé to taky nezamlčeli. Povídali si všude o její kráse. A že byla knížecí dcera a k tomu jedináček. Rodiče jí byli taky ve všem povůli. Začala si ta milá princezka na své kráse zakládat. Začala se vynášet tak vysoko, až z ní pýcha zrovna čišela. No. A přišel čas, začali oni se o tak vyhlášenou princeznu ucházet taky ženiši. Ale ona je ty ženichy všecky vyprovodila s posměchem. Nakonec v té své píše prohlásila, že ji musí přijít ženich hezčí než anděl. Chce-li člověk sám peklo, čert mu k němu pomůže. Stalo se i tam. Hned druhý den ženich takový tu. Všichni říkali, opravdu hezčí než anděl. Pyšná pana nic se nerozmýšlela, nic se po ženichu neptala, odkud je a jakého rodu. Líbil se jí. Honem honem musela se strojit svatba. Ovšem svatebčanům při té svatbě neušlo, že ten ženich jakoby se bál kříže a svěcené vody. Snad ani není z křesťanského národa. Ale byl hezčí než anděl a povídám, nevěstě se líbil. Co měl kdo jiný říkat? Bylo dobře, bylo po svatbě a než se rok s rokem sešel, mladá kněžda měla děťátko, synáčka. Když potom toho synáčka křtili a kmotři při křtu za dítě říkali a přišli na to slovo, že se odříká satanáše, zařval najednou ten jeho tatík jako strašlivé zvíře. Všechen přitom zčernal a najednou se před očima všech propadl. Zůstal jen zápach jako po síře. Nyní věděli všichni na tom knížecím dvoře, jakého má to děťátko tatíka. Byl to sám Luciáš. Ta velká pýcha přivedla hezkou princeznu pod jeho moc. Promiňte. Nejvíc se prohřešila tím slovem, že ten její musí být nad anděla. Promiňte. Teď ho měla. Kterak jenom se dostat z ďáblovy moci. Milá princezka dala se na pokání. Naplakala se a natruchlila. I namodlila. Nejvíc nad kolíbkou nad toho děťátka. A rodiče její ti se soužili nad nešťastnou dcerou. A jen si dávali vinu, že ji tak od malička ve všem povolovali. Když tu tak v tom svém soužení jednou ta nešťastnice zase zalomila rukama nad děťátkem, zavadila o zrcadlo a spoza zrcadla vypadl nějaký papír. Matka zdvihla papír, utírá oči a čte. Čte znova, říká si to nahlas. Lidičky. Jaký by jí mečem propadl srdce. Bylo krvavým písmem napsáno, co z ďábla pošlo, ďáblu patří. Vyrozuměla hned, že svou pýchou i synáčka peklu zapsat dala. Ale přece nepřestala prosit a modlit se a nepřestala za svůj hřích sekát. Rodiče její už potom oba umřeli. Popravdě řečeno, usoužili se zármutkem. Synáček její, chlapeček, ten rostl
a už pomalu přicházel do chasnických let. Ale byl bez řeči, byl bez barvy, byl bez radosti. Kterak pak měl ve svém mládí rozkvítat a z něčeho se těšit, když vydával matku jen v tesklivosti a pláči a marně se ptával proč. Jedinou jednu měla radost rozdávat a pomáhat chudým. Tak bylo, až se jednou matka synu se svým starým hříchem přiznala. Už nemohla sama trpět dál. Taky mu rovnou odevzdala krvavý zápis, to je jejich celé a hlavní neštěstí. Bledý mládenec, to se ví, přijal tu zprávu smutně, ale nevyčítal ani nezoufal, jen se zamyslil a myslil a modlil celé 3 dny. 3. den se zdvihl a šel na radu k poustevníkovi na samotu daleko u lesa. Ten poustevník v tom lese poslouchal mladíkovu řeč, až mu vyvstával pot. Povídá, poradil jsem a pomohl jsem už pravda mnohým, ale na tohle není pomoc lidská. Poustevník žil na své samotě jen pro Boha a Pán Bůh zázračně ho živil. Když už by byl od postu, odlíval, přicházel anděl. Jo, omdlíval. Když už by byl od postu omdlíval, přicházel anděl a přinášel mu jíst. Toho anděla slíbil poustevník knížecímu mládenci, toho, že se zeptá, bylo-li by pro něho jaké vykoupení. A bylo. Anděl, když se ho poustevník ptal a prosil za mládence, poustevníka ještě pokáral, neví-li on, sluha Boží, že je milosrdenství Boží beze dna. Dost už prý se matka i syn za ten starý hřích káli. Mládenec má prý jít ven, tady tudy a tam tudy, až tam a tam. Dostane prý se před pekelné brány a brány se mu sami otevřou, když jim poručí jménem Božím. Jménem Božím má taky žádat o kníže na knížeti pekel, aby ďábel Luciáš roztrhal zápis. A opravdu, stalo se všechno, které anděl nařizoval. Mládenec šťastně došel jménem Božím, otevřel si i peklo horoucí. Dívá se tam, stojí strach a hrůza. Jedna hrůza, ale mládenec nedbal nic. Jménem Božím žádal na knížeti pekel, aby ďábel Luciáš, co svedl jeho matku, roztrhal krvavý zápis. Kníže pekel povolil. Musel na slovo Boží, ale Luciáše hledali marně po všech peklech horoucích. V poslední chvíli přišel na pomoc sám anděl. A sám citíroval všechny ďábly. Tu teprve, kde nic, tu nic, přikulhá se naposled jeden, takový ošklivec vyzáblý. Šilhavé to bylo. A to byl on. Byl to Luciáš. Anděl sám hned na něho, aby roztrhal zápis. Nechtěl. Kníže pekel poručil. Nechtěl. Pro jméno Boží prosil mládenec knížete pekel. Chyťte ho a bijte s ním o zem, poručil kníže pekel. Chlapi Luciášem tlučou, až se to ozývá. Luciáš vyje jako pominutý pes, ale zápisu se přece nechtěl vzdát. Na loupežníkovo lože s ním, poručil kníže. Víc neřekl. Ale Luciáš, jak byl černý, jak zbledl při tom slově a otřásl se, až se hnulo celé peklo. Zařval a potom teprve vzal papír a před celým peklem ho roztrhal. Mládenci se ulevilo a v tu ránu ztratilo se peklo, ztratil se mu i anděl a on sám, jako na svět zrovna zrozený,
stojí v prostřed lesa a ptáci mu vesele zpívají nad hlavou. Ohlíží se sem, tam, vidí, že je v tom samém lese, co zůstával ten poustevník. Jenže je na jiné cestě, z jiné strany. Jeho první bylo pospíšit teď rovnou k poustevníkovi a povědět mu radostnou zprávu. Než se k němu dostal, bylo jinak. Přepadl ho v tom lese takový strašlivý loupežník. No, víc divoké zvíře, než člověku podobný. Byl to zrovna ten, co pro něho tam v pekle schovávali tak strašlivé lože, že se ho sám Luciáš bál. Odkud jdeš, uhodí z hurta na knížecího mládence a zastoupil mu cestu. Odkud? Tam bys ty sám nechtěl. Jdu rovnou z pekla. Z pekla, ušklíbil se ten a nevěřil. Do pekla půjdeš teprve teď. To ti připravím já. Nepůjdu, ale ty půjdeš. Pravdu pravdou si ti povídám. Já se vracím z pekla. Dej mi důkaz, co jsi tam viděl. Hrůzu a hrůzu. A jaké plak to tam je. Takové a takové. A tak mu povídá potom všecko, jak a co. Sám prý Luciáš, že se před tím ložem třásl. Než na něm ležet, raději se vzdal zápisu na jeho mládeneckou duši. Loupežník poslouchá. Na to už na všechno neřekl nic. Najednou ani neví, co dělá. Z ruky mu padá bukový obušek, co s ním chtěl človíčka zabít. A už byl na kolenou. Mladíkovi objal nohy. Prosím tě, laskavě, povídá mládenečku. Ty z peklu ušel? Nevíš, nemohl bych mu nějak ještě ujít taky já. Já nešťastný, tolik jsem lidské krve prolil. A tu ten loupežník dal se do pláče, až mu to třáslo rameny. Můžeš, proč bys nemohl, povídá mládenec. Ty ještě umíš plakat sám nad sebou. To je ta pravá cesta. Šťastný tvůj první krok. To druhé všecko poví ti poustevník tamhle v jeskyni, nahoře. Chceš-li, pojď se mnou, povedu tě k němu. Poustevník, ten, co jsem mu tolik naposmíval, když mě na potkání kárával. Nic platno. Co bylo, bylo. Teď jdi k němu sám, a s jinou. Jdi a vyspovídej se mu. S tou radou nechal mládenec loupežníka a šel po svém dál. My ho zatím taky necháme. Od té chvíle uteklo moc vody. Knížecí mládenec, že ušel peklu, obětoval se Bohu, stal se knězem. Jeho matka už taky dávno v pokoji umřela. Co měla? Všechno rozdělila mezi chudé. Ten poustevník v tom lese už zestárl. Byl jako věchýtek a hlavu jako mléko. Byl jenom na postech a na modlení. Anděl mu ještě nosil chléb z nebe. Jednou se stalo, anděl přišel později než jindy. Poustevník už hladem zemdlíval. Anděl se vymlouval. Nemohl prý dnes přijít včas, protože v nebi byla velká slavnost a žádný z andělů neměl na nich scházet. Poustevník se divil, jaká že by to byla taková slavnost. Celé nebe se radovalo, vykládá anděl spravedlivě. Nad duší loupežníka z tamtoho lesa, omytou dlouhým pokáním. Jakže nad takovým lotrem ozval se poustevník s nevolí. Kdysi ovšem lotr, teď upřímný kajícník, povídá mu anděl. Duše bílá jako padlý sníh. Poustevník se zamračil.
Teprve za chvíli povídá. Ten tolik krve prolil a já léta se tu postím, modlím se, radostí světa se zříkám a já bych měl s takovým jít do jednoho nebe. Ne, to by nebyl Pán Bůh spravedlivý. Anděl rychle stáhl ruku s nebeským chlebem. Chléb Boží jídáš, zahrozil. A závidíš milosrdenství Boží kajícnímu? Pamatuj, komu bylo více dáno, víc bude od něho požadováno. Stařec poustevník se zhrozil, ale co vyslovil, to vyslovil. Zpátky to vzít nemohl. Chtěl něco promluvit, nemohl. Chtěl vstát, nemohl. Dívá se, oči v sloup. Studený pot mu vyvstával na čele a po malé chvíli loučila se duše s tělem. Anděl ještě počkal a ukázal jí cestu. Na loupežníkovo lože vyřizoval jí Boží posel. Tam, že se má kát, dokávat se neočistí z toho zlého slova. Zlé slovo, jediné slovíčko, a tak svatému člověku zavřelo nebeskou bránu. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.